Ne, ještě jednou. Dobrý odpoledne, přátelé, zdravím vás Jirka z Gaming a nezapomeňte využívat Sabotriko z Gaming a vám zanechám spolu s tímhle kanálem kick.com/Jirka taktéž v popisku. Každopádně, než se vrhneme k jádru věci, vy už hodně lidí víte, že streamu na Kiku. Samozřejmě na Kiku mám svůj shop, ve kterém si ukážeme, co můžete získat za pouhé sledování mého živého vysílání právě jenom na Kiku. Ano, ptáte se, co můžete získat na Kiku za věci zcela zdarma, přátelé. Hnedka vám to názorně ukážu. Tady si v shopu, tady si napíšete výkřičník shop, vyskočí vám takhle odkaz a zde názorně vidíte, co můžete získat za sledování streamu zcela zdarma, přátelé. Máte tady gift sub, máte tady battle pass, máte tady 2 hry se mnou, máte tady VIP do chatu a i na Discord. Každopádně těch věcí do tohoto shopu bude přibývat. Každopádně, abych vám to ještě uvedl na pravou míru, tak abyste mohli tyhle věci získat, tak musíte mít follow na Kiku, sledovat mě pravidelně. Za každých 5 minut máte 5 bodů, co nemáte předplatný. Lidé, co mají předplatný, získávají za každých 5 minut 20 bodů plus 2x větší šanci na giveaway z chatu plus vybírání lidí z chatu k hraní se mnou. Každopádně ten kanál najdete na TikToku, na profilu a na YouTube ho budete mít v popisku streamu. A ještě jednu věc vám, pokud na YouTube na tomhle videu bude minimálně 5000 lajků, můžu vám slíbit, vykoupím celý item shop. Zatím se tu lidi mějte, nezapomeňte dát odběr, like, komentář a to bylo všechno. Já se na vás budu těšit u dalšího streamu či videa, přátelé. Zatím se mějte a čus.